Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dnešní video bude recenze a bude to recenze na stroj na desítkovej britský těžký prémiový stroj, a to na stroj Chieftain Mark 6. Ti, co jste četli facebookovou skupinu a nebo například můj Discord, tak jsem zmiňoval, že recenze na Chieftaina pravděpodobně dělat nebudu, že se mi do toho moc nechce. Ale pak jsem si řekl, že toto není rozhodně naposled se Chieftain v obchodě a budu to mít prostě z krku. Příště můžu jenom odkázat na tohleto video. Na mém kanálu už je totiž záznam streamu s tímhletím strojem, když vyšel vlastně poprvé za goldy, protože úplně poprvé byl iterovaný v bednách a vlastně až po druhý za goldy. Takže můžete si na mém kanálu najít, myslím, že ten záznam streamu má zhruba hodinu a půl, je to čistý gameplay s tímhle strojem, takže rozhodně se můžete podívat. Ale tohle to bude čistě statistická recenze s nějakýma těma bitvama na konci. Tento stroj se dá nyní zakoupit v balíčku za 20 000 goldů a tady velký pozor, ten balíček je ve hře pouze, nebo trvá jenom 2 dny. Ten balíček je velmi časově omezený, normálně ty balíčky trvají třeba 10, 13, 14 dnů, tenhle balíček trvá pouze 2 dny. Takže bacha na to. Takže pokud tenhle stroj chcete, tak není času na zbyt. Za 20 000 goldů, což je mimochodem opravdu hodně dobrá cena, na desítkový prémiák, který je sakra výkonej a vydělává velké množství kreditů, o tom se pak ještě pobavíme. Tak za 20 000 goldů dostanete tank, stání v garáži a řvoucího tygra, avatar. To je tohleto. Já je to samé, co se dal koupit například s T28 Defendrem, anebo právě v tom balíčku obou těch Defendrů. Takže za 20 000 goldů dostanete, pardon, za 20 000 goldů dostanete velmi extrémně výkonný tank. Je to asi moje nejoblíbenější desítková hvina, i když ačkoliv poslední dobou, jak se furt trošku mění meta, tak zase se nejoblíbenější hvinou stává 113 a nejoblíbenějším desítkovým metkem 121B. Ale furt je to prostě můj miláček a je to prostě ta desítka. Velikánská zajímavost, že prémiových desítek už je ve hře jako několik, jsou 3. M60, 121B a Chieftain, s tím, že M60 nevydělává kredity navíc. 121B vydělává pár tisíc kreditů než nejvýdělečnější desítka, ale Chieftain má kredit koeficient 140%, což je ekvivalent osmičkovému prémiáku. A když si vezmete, že s tímhle strojem jste schopen relativně bez problému mít 5-6 tisícový bitvy, tak opravdu za nějakou 6 tisícovku, kde moc negoldíte, jste schopný jít v klidu 120-130 čistýho do plusu. Tenhle stroj je reálně jediná desítka, s kterou se dá efektivně vydělávat. A já jsem taky tenhle stroj na tuhle tu činnost používal. Mám s ním docela málo bitev, na to, jak mám tenhle stroj rád, ale to je proto, že já jsem hrál tenhle stroj hodně na mém rerolu, což je tenhle ten účet. Tohle to je můj reroll, kde mám na tom stroji 400 bitev. A tadyhle jsem se toho stroje docela dost přehrál, takže u sebe už jsem ho moc nehrál, protože přece u sebe mám jiný tanky, který chci hrát, ale s tím strojem mám v součtu nahráno k 700 bitvám, takže já si myslím, že jsem schopen o tomto stroji něco málo povědět. Tak než začnu rozebírat samotné charakteristiky stroje, tak samozřejmě krátké historické okénko. Nic moc jsem k tomuto stroji na stránce Blitzhangar nenašel, snad pouze to, že byl tento stroj uveden do služby v říjnu 1963 a byl vyráběn až do roku 85. A dohromady bylo britskou armádou vyrobeno 2265 těchto vozidel. Což, když si to tak vezmeme, tak není zas až tolik, ale já nevím. Samozřejmě nevím, co je na této historické referenci pravdy, ale myslím si, že Blitzhangar by tam nedával nějaký výmysl. Takže tak. Pustíme se nicméně už do těch charakteristik. Tento stroj disponuje 120 mm zbraní s názvem L11A1. Je to
takový to klasický britský 120mm dílo, který disponuje velmi slušným DPMkem, skvělým chováním díla, výbornou přesností a skvělými héčky, což jsou přesně charakteristiky, který tenhle stroj splňuje. Plus má ještě 10 stupňů depresi, což je věc, která je na tomhle stroji asi úplně nejlepší. A strašně usnadňuje a dělá hraní s tímhle strojem hrozně pohodlnou věcí. Co se týče teda poškození za minutu, reload je 7,82 s tím setupem, který tam mám já, a DPM je 3026, což je naprosto dostatečný. EVBčko a 113 mají větší DPM z Heavin, ale tohle je třetí největší DPM z desítkový Heavin, což si myslím, že je úplně skvělý. Dále, co se týče průbojnosti, máme tady dva typy APCR-ek, vlastně APCR-ka jako základní a APCR-ka jako prémiový. Základní APCR-ka 260 penetrace 400 alfa, ta penetrace je docela pěkná. Goldový APCR-ka, tady ta penetrace už není tak moc pěkná, 310 na desítkový hevně je docela málo, vlastně je to spolu s IS-7 nejmenší penetrace na desítkových hevinách. Pak je tady třeba, že jo, S-tovka nebo VKKčko, který mají 334, 113 nebo E5-ka, 113-ka s kalibrovkama mají, že jo, 374, nepletuli se, a těch 310 je takový, že dovolí vám to probíjet třeba S-tovky do věže a tak, ale není to třeba úplně 100%, samozřejmě ta penetrace není tak úžasná. A je to asi proto, aby se trošku negoval ten obrovský koeficient výdělků těch kreditů. Protože když máte bitvu, kde střílíte tanku do boku, anebo prostě máte proti sebe metka, anebo měkký heaviny, který prorvete třeba do vany, třeba E5-ka, EVB-čko, 113-ka, tak tam není potřeba goldit. Proti těm superheavinám nebo tankům v Haldownu, to už začíná být docela problém, ale pořád se s tím dá v pohodě vyžít. Alfa 360, tohle to je taky velká výhoda. EVBčko, E5ka mají normálně, že jo, na APčkách Alfu 400 a na goldech 340. Tenhle stroj má výhodu v tom, že má zvýšenou alfu na goldech na 360. Není na tom pořád ještě tak dobře jako 113, která má 370. Se 113 se goldí úplně samo, ale tady je ta alfa taky pěkná, takže i ten damage těma goldama budete dávat větší a pak krásných 110 mm na héčku, dá se říct na heši, a 515 průměrná alfa, což si myslím, že je úplně nádherný. A vykřičníky za 644 do ruských medek do boku jsou prostě... Což je chování děla? Rozptyl, přesnost je 0,281 tisícin na 100 metrů. Čas zaměření je 3,1. Tyhle ty dvě hodnoty jsou naprosto perfektní. Tímto hodnotám ještě sekundujou samozřejmě nějaký hidden staty chování děla. Tenhle stroj má nejlepší disperzi, to znamená, jeho kruh se nejméně rozměřuje při pohybu a při rotaci podvozku nebo při otáčení podvozku. To dělo se takřka nerozměřuje. Dělo má tendenci se rozměřovat, až když otáčíte věží. Kde je ten stroj na tom tak jako v prostředku mezi desítkovými heavinama, ale pořád je to dělo, který opravdu je úplně skvělý. Co ale musím říct, že tohleto dělo je schopný někdy trolit. Ono, když otáčíte tou věží a třeba potřebujete nějak přemířit na nějaký třeba jedoucí cíl nebo na nějaký weak spot, tak tam už musíte trošku doměřovat, protože ten kruh se fakt zvětší a pak to dělo má tendenci trolit a ty rány mají tendenci lítat úplně někam do kšá, takže s tímhletím strojem radši doměřovat. Takže tohle to by bylo dělo, jak jsem již zmínil, 10 stupňů deprese, operuje se s tím úplně nádherně, elevace je pak 20 stupňů, takže třeba zvednete i na dolech nahoru na kopec dělo, prostě to dělo je úplně perfektní. Co se týče samotného stroje jakožto takového, tak tento stroj má v základu 2050 HPček, na pancíř se za malou chvilinku podíváme. Co se týče pohyblivosti, tak tento tank má maximálku 42 za hodinu dopředu, což je slušný, je to rychlejší než EVBčko a
Tento stroj se docela drandí a s jeho pohyblivostí nebudete mít pravděpodobně vůbec žádný problém. Motor je taky dostatečně výkonný v té konfiguraci, kterou tam mám, to znamená velký palivo a akcelerátor motoru, tak mám 877,5 koně. Tento stroj váží 55 tun, takže poměr koní na tunu je 13,37 koní na tunu. Podle právě opět Blitzhangar kalkulačky, takže já jí budu věřit, což je úplně v pohodě na Hevinu. Rychlost otáčení jako taková, rychlost otáčení 38,3 desetin, otáčení korby stupňů za vteřinu a necelých 36 stupňů za vteřinu otáčení věže. Tento stroj se otáčí docela pomalu, ale pořád to je signifikantně lepší než například 113, ale když na vás naletí třeba nějaký baťák nebo nějaký devítkový baťák nebo něco takového rychlého, může si vás to útočit, pokud budete na openu, takže na to radši dávat bacha. Tento stroj má v základu 250 metrů dohled, nepletuli se, to znamená, že při použití optiky a velkého žrádla se dostáváme na 279 metrů, což není moc. Je pravda, že tento stroj není úplně pan bystrozraký, ale jako ten tank zase nemůže mít všechno. A já jsem s tím nikdy žádný problém neměl, že bych dostával nějaký extrémní outspoty. On ten tank je docela nízký, když se podíváme třeba na EVBčko, tak to je výrazně vyšší. Když se podíváme třeba na PDBčko, to je taky výrazně vyšší. Ten tank je docela nízký, to znamená, má i docela slušný camo bonus. Přesný procenta vám neřeknu, protože ty jsou v blitzu docela pochybný, ale dá se asi i docela reálně říct, že ten tank bude mít docela slušný camo bonus na Hevinu. Já tady koukám do svých poznámek, ještě jsem teda při té maximálce zapomněl zmínit, že to couvá 15, to je takový průměr, jste schopen odcouvat z nějakých nepříjemných situací, asi to docela jde. Co se týče průchodnosti terénu, to znamená, jak tento stroj ztrácí rychlost nebo pohyblivost na různých typech terénu, je to tak nějak uprostřed, to znamená, jsou stroje, které jsou na tom docela dost líp, ale i o dost hůř. Overall, když pojedete po tvrdém terénu, to znamená například na Himlu, samozřejmě, že asfalt, dlaždičky, při zatáčení budete ztrácet rychlost, poznáte to, ale poznáte to mnohem méně, než například na nějaký pouštní mapě, na písku, anebo třeba na kanálu, prostě tamhle v té bažině. Tam se fakt otáčíte hodně pomalu a tam je to nepříjemný, takže tohle je trošku taky drawback té pohyblivosti, ale zase to nemůže být DPM Helldown Monster s pohyblivostí třeba 113. A spíš je sedmičky. Ta 113, zrovna 113 je špatný příklad s tím, jak extrémně pomalu se otáčí. Nic, vrhneme se radši na pancíř tohoto stroje, což je určitě věc, která je velmi, velmi zajímavá. Tento stroj má zepředu, teďka se budeme bavit o korbě, zepředu má 127 mm, na boku 50 mm, vzadu 25. Ty boky jsou velmi slabý, s tímhle strojem se nedá, dá se říct, sidescrapovat, protože tady do těchto míst tak vás automaticky probijou děla, který mají třikrát vyšší kalibr, než je právě nominální tloušťka toho pancíře. A když prostě máte tady 38 mm, tak těm tankům stačí 115 a více milimetrový dělo, aby vás byli schopni automaticky probít, takže na to je rozhodně potřeba si dávat bacha, takže s tím strojem opravdu nesadit skrepovat. Tyhle ty části jdou probít bez problému héčkama, zadek jde taky probít héčkama, zadek věže jde probít héčkama, to je opravdu na tohle je potřeba si dávat fakt bacha, protože pokud ukážete Death Staře bok, tak opravdu vás to štípne. Ale tenhle stroj se hraje hlavně na tu věž a na využití té deprese. Na té věži je totiž, teďka se budu bavit o nominálních hodnotách. Na té věži je na nejsilnějším místě zepředu 350 mm pancíře. Na boku věže je potom 140 a v zadní části tanku 30.
ta věž je velmi špatně průstřelná. Když se podíváme na ten model jako takovej, tak samozřejmě čím červenější místo, tím hůř se dá probít. A čím světlejší, tím snáž se dá probít. Na té věži je, dá se říct, jediný efektivní weak spot tato kopule, která má kolem 90 až 120 mm a tato kopule jde docela v pohodě trefit, když tenhle stroj je v haldaunu. Pokud v haldaunu není, tak samozřejmě se nám nabízí korba, kde je dobrý střílet do té velké vany, vidíte, tenhle stroj má opravdu velkou vanu, která nepřesahuje 120 mm, takže tam to není problém probíjet. Horší je ten vrchní plát, který má sice těch 127 mm, ale jsou tam velikánský úhly, takže se tady místy dostáváme třeba k 500, k 600 mm. Ten vrchní plát, pokud nestojíte přímo nad tím tankem, tak je, dá se říct, neprůstřelný. A pokud budete stát nad tím tankem, třeba na nějakém kopci, jak mu logicky budete střílet střechu, anebo engine deck, který na desítkách už je overmatch snad pro všechno. Takže vrchní plát takřka nepenetrovatelný, věž velmi špatně penetrovatelná. Kopule se dá probít v celku bez problému, standardní municí. Moc krát jsem dostal od klikátka hešem, třeba za 1400 nebo tak, třeba na slepý koleji do té kopule. Takže ta kopule se dá opravdu se dá zaměřit, opravdu se dá trefit a probít. Dokonce i silnými heši, právě třeba z hešfáva nebo z Dead Starry. Jak se tohle dá negovat? Na to je jednoduchý způsob. Budete v haldaunu a budete popojíždět dopředu, dozadu a tím nepříteli stížíte zaměření té kopule, což samozřejmě taky funguje. Pokud máte opravdu velkou penetraci, bavíme se například třeba o E3 nebo E4 s kalibrovkama, tak se dá ta věž probít sem do těchto míst. Vlastně když stojíte proti tomu stroji, tak pod tou kopulkou v úrovni CCA toho děla, tadyhle je místo, který má kolem 280, tady se to dá probít. A tady je pak průzor, který se tváří jako weak spot, ale má 350 nominálku, takže tam taky ne. A na té věži jinak moc dobře to probít nejde. Pokud máte velkou průbojnost a ideálně stojíte malinko nad tím tankem, nebo jste vyšší, tak se dá tento stroj střílet nad dělo. Neříkám do mantletu, protože tento stroj mantlet nemá. Například podobně jako Hešfávo, nebo i EV4202. Tyto stroje prostě nemají mantlet, to dělo přímo kouká z věže. Takže tady nad mantlet se dá probít ten stroj, pokud máte opravdu velkou pene. Ale celkově ta věž je velký problém. Jak má ještě 10 stupňů deprese, tak když tu depresi prostě využíváte, tak nepříteli ukazujete něco takovýhleho. Jo, a tady už pak ten prostor nad tím dělem má najednou kolem 340, kopule není moc dobře vidět, tenhle ten weak spot má kolem 400 mm. Takže takhle v tom haldaunu je ten stroj zatraceně dobrý. A opravdu haldaun je ta cesta s tímhletím strojem, to bez pochyby. Takže tohle byl pancíř Chieftaina, opravdu tady ještě jednou ukazuju 350 na věži, to ukazuje ve hře, což je opravdu brutální. A myslím si, že to by bylo v pancíři všechno. Vidíte, ten mantlet v podstatě nemá, je tady jenom plášť děla. A pak je tady přímo ta věž. Ten vrchní plát, velikánský úhel, vana, velký weak spot. Ty héčka, na tomhle stroji se dají střílet takhle sem. Hlavně ty héčka nestřílejte sem do krytů těch pásů, protože to je spaced armor a jsou tam pásy. Tam to héčko jenom bouchne a dá za nějaký prašivý 200. Thick héčka budou chodit sem vlastně na bok toho motoru, takhle sem. A pak samozřejmě sem dozadu věže. Dá se to probít. Co se týče vybavení, tady jsem nevymýšlel nic nějak moc extra. Nabiják dělal, abych měl větší DPMko. Obranný systém, hlavně proto, že ten stroj zezadu dostává motor a sem do této kopule dostává velmi rád velitele, takže tím obranným systémem to trošku neguju. Optiku, abych dál viděl, přece jen mít dohled o 18 metrů větší je super. Mám tady vylepšený pohon děla, abych malinko stáhl aim time. Ten aim time je malinko delší, než já bych si představoval, aby byl, a proto to malinko stahuju vylepšeným pohonem děla. Pak tady mám posílený pancíř, který právě udělá tu věž ještě silnější.
sice před těma velkýma výkspotama, jako je ta věž nebo ta vana, vás to neochrání, ale přece jen ty 4% pancíře sem někam k té věži, tak tam to dokáže udělat rozdíl, fakt že jo. Pokud byste volili radši větší HPčka, asi můžete, v zásadě bych se tomu asi nebránil, záleží jak tento stroj hrajete, jestli víc pasivněji, anebo opravdu spolíháte na ten pancíř, což je můj případ. S tímhletím budete mít 2175 HPek, 120 HPček vám to přidá, asi vás to úplně nespasí, ale teoreticky vám to může zachránit prdel, když vás někdo třeba nepříjemně highrollne, budete mít ještě nějaký HPčka navíc, ale já jsem zastánce pancíře. Akcelerátor motoru, aby byl můj motor výkonnější a já se rychlejc otáčel. Pak tady mám vyvážené dělo, aby bylo moje dělo docela dost přesnější. Ten stabík v této fázi takhle krátkého aim timeu je už zbytečný, takže já jsem zvolil vyvážené dělo. Nástroje, abych je rychleji opravoval, třeba když dostanu pásy nebo něco takového. A prvotřídní doplňky. Ty tu mám proto, že tento stroj nabíjí, 7,68 nebo 7,6, 7,7 a s tím adrenalinem nabíjím, myslím, kolem 6,2 vteřin a to mi dá, myslím, pokud jsem počítal správně, ráno navíc s adrem. Takže proto teda za mě prvotřídní doplňky. Tohle by bylo teda vybavení. Spotřebáky, klasicky dvoje opravy, adrenalin, zásoby. Tady v zásobách já jsem zvolil vylepšený palivo, abych byl trošku pohyblivější. Dále jsem zvolil ochranou sadu, právě opět kvůli té posádce a kvůli tomu motoru. A tento stroj má taky tendence sem do boku dostávat munici. Podobně jako třeba právě 4202 sem do této části můžete dostávat munici. A párkrát se mi to už stalo. Takže tímto to opět malinko neguju. A pak samozřejmě velké žrádlo, aby byl můj stroj výkonnější. Vozil jsem v oboje žrádla, reload byl pak 7,5 myslím, což je hodně příjemný. Ale asi to není takový zásadní rozdíl a dvě paliva bych asi nevozil, to je podle mě zbytečný. Takže za mě teda vylepšené palivo, ochranná sada, puding a čaj. Co se munice týče, tento stroj může nést 90 kousků munice. Takže se tady můžete opravdu vyblbnout s nábojema. Já jsem zvolil Ammo Setup 55, 20, 15. 15 heček, protože to jsou prostě heše s průbojností 110 a velkou damage, takže ono se to dá úplně reálně využít. Ty CR-ka tady mám jich tam 20, protože když je potřeba prostě goldit, tak budu goldit. Bavil jsem se teďka samozřejmě o prémiových CR-kách. Stojí 4000 kreditů, což není nějak strašně moc a to znamená, že i když goldíte a máte právě tu zvýšenou alfu, tak ani moc jako neproděláte. S tímhle strojem jako overall nejde prodělat, on fakt uvidíte v bitvách, on vydělává tolik, že si na sebe vydělá, i kdybyste jeli full gold, úplně s přehledem. Základní APCR-ka mám tady 55. Jedna velmi zajímavá informace o těchto nábojích a to je ta, že jsou to nejrychlejší náboje z Heaven z celé hry. Tyhle ty náboje mají rychlost střely 1372 metrů za vteřinu, to znamená necelý kilometr a půl, když to trošku zaokrouhlím, tak necelý kilometr a půl za vteřinu. Hrozně příjemně se s tím střílí. Opravdu musím tomu stroji přiznat, že s tímhle strojem se předsazuje úplně samo. Jakmile kliknete na tlačítko střelby nebo myší, ta rána tam okamžitě zaletí a úplně úžasně se s tím střílí. Fakt, já tenhle ten stroj úplně miluju a ačkoliv moje statistiky na to moc nevypadají, já s tímhle strojem hraju opravdu ne úplně dobře. Pokud znáte Juicy Tender Steak, tak ten na to má prostě 3600. Jsou hráči, kteří na tom mají jako mnohem víc samozřejmě, ale já prostě jsem hráč takový, jaký jsem. Já jsem schopný mít 3000 na desítkách, ale častokrát mi to dělá problém udržet. Takže prostě taky jsem měl na tom Chieftainově při 100 bitvách přes 3200, taky mi to droplo. Ale furt si myslím, že to jsou docela pěkné statistiky na ten počet bitev. A třeba těch 300 tam někdy zase vytáhnu. Mohl bych pak dělat zase tematický streamy Road to a nějaký damage na nějaký desíce, jako jsem dělal třeba s VKKčkem a nebo IS4-kou. Tohle by byly mé statistiky. Kamufláže, tenhle stroj má vlastní
nádhernou legendární kamufláž, která se jmenuje Royal, mění název z tohoto stroje v bitvě na Chieftain Mark VI Royal. Je to prostě fakt krásná kamufláž, má na sobě odstíny bílý, černý a bledě modrý, ten tank vypadá fakt krásně a na střeše je v obří insignie britský vlajky. Vypadá to fakt epicky, mně se to hrozně moc líbí. Tahle kamufláž je normálně dostupná, stojí 2940 goldů, nebo 2840, teď jsem jistý, ale prostě kolem 3000. Že pokud chcete fakt pěknýho chieftaina, tak tu kamufláž jen doporučuju. Takhle vypadá ten chieftain bez té kamufláže, taky vypadá pěkně. Ten model toho tanku je opravdu pěkný, fakt se mi to povedlo. Takže i na koukání v garáži je ten stroj úplně nádherný. A jinak nějaký tady ty nový kamufláže, když si na to dáte, což vypadá úplně hrozně upřímně, ale tak co. OK, takže tohle by bylo teda povídání o tomto stroji. Já teďka přepnu jenom takhle screenshot a pustíme se do nějakých naživo komentovaných bitev, protože s tímhle tankem nemám žádný replay uložený. A jak jste si asi všimli z předchozích recenzí, prostě recenzuju na počítači a na konci hraju ty naživo komentované bitvy na tači, protože už na počítači opravdu dlouho nehraju, hraju na počítači špatně a právě proto se podíváme nyní na nějaký gameplay z iPadu. Otevřeme se tady jenom nějaký ty bedničky a stáhneme zvuk, protože už teď slyším, jak mi to hrozně řve. Dáme to na 2%. A asi si zapnu možná i malý credit booster, anebo ne, ať vidíte, jak to vydělává bez boosterů. A myslím si, že se na to můžeme pomalu pustit. Jinak tenhle stroj má taky samozřejmě kolegu na 8. týru, už jenom podle názvu a i podle vizuálu. Osmičkový Chieftain Heavina, vidíte, že podvozek je opravdu velmi stejný, nebo velmi podobný, alespoň. Oba dva ty stroje hrozně mám fakt rád, jako s osmičkovým Chieftainem toho moc nahranýho nemám a moc mi nejde, ale ten stroj mi přijde fakt jako ten osmičkový Chieftain mi přijde mega zajímavý, mega zábavný a fakt dobrý. Právě taky díky tomu, že má úplně skvělý gun handling, 10 stupňů deprese a výborně dělá, ale to odbočujeme, my jsme tady kvůli té desítce, nebudu zdržovat, vrhneme se rovnou do bitvy. A hodilo nám to rovnou kastitu Normandy a mňam, to je pochutina pro tento stroj na Haldown. Ovšem proti mně jsou dva Chieftaini taky. Ono se to teďka koupí hodně lidí, protože Chieftain je braný za jednu z nejlepších desítek a hlavně za desítku, která fakt vydělá rámce kreditů. Takže za těch 20 tisíc myslím si, že si na tom VGčko slušně namastí kapsu, protože to je prostě kauf jak svině. Já pojedu někam asi klasicky na mid, anebo pod ten mlín, uvidím ještě se rozhodnu. Budu koukat na minimapu a uvidím, kam pojede náš tým. Přece nechce někam zbytečně píkovat nebo rašovat sám. Tahle ta mapa tomto stroji opravdu svědčí, protože máte těch svých 10 stupňů deprese, což je v praxi tolik, a tahle ta mapa se prostě hraje přes depresi úplně nejlíp. Takže to je rozhodně skvělý. Nabiju si hash, protože tamhle je grill. Bohužel vedle. Navřádské Chieftain to hraje hodně zodpovědně na dálku. Rovnou vysvětlím, že to nehraje dost zodpovědně. Tady je vidět, jak ty náboje lítají neskutečně rychle. Zamířím, vystřelím, rána tam okamžitě je. Není to jako třeba u jastovky, kdy tam ten náboj letí tisíc let, ten tank stihne dvakrát obět celou mapu, s tím takem prostě vystřelíte a i hned udělíte damage, což je strašně příjemný na hraní. Tamhle jde stovka. Věže. No to DPMko je úplně v pohodě. Je to třetí největší DPMko ze stíkových heaven, to znamená máte potenciál si fakt nastřílet. Byly s nimi opravdu epický bitvy, jestli znáte Honňoura, jak mu říkám, The Owner, že jo, z R2Kček. Ten na svůj YouTube kanál uploadnul 9000 bitvu s tímhle tankem. Moc se na to nenadřel upřímně. Takže Death Star mi teďka vysvětlila, že mám být opatrnější a víc koukat kolem sebe. Měl jsem štěstí, že mi dala pouze APčko a že mi nedala hash za hrozně moc. Ale
bylo moje štěstí. Chieftain teďka jede. Já si zamířím právě na to místo na boku toho motoru, na který jsem upozorňoval, ale dávám nádherný héčko s vykřičníkem za 644. Třeba ho to poučí, aby už příště neukazoval takhle ten bok. Tady je ta Death Star nepříjemná. Nice, našeho jsme jí doklepla. Já jsem se tady bál, že mě už zabije, ale naštěstí. Ne, tady už asi pojedu, budu agresivní. Už nemají moc HPček a přece nějaký ten damage ještě chci. Chtěl jsem héčko do toho grilla, ale nebudu zbytečně greedy. Někdo mě zajel, tak jsem radši střelil do týho 6-8. Tak asi udělám to též. Já jsem netrefil. No a tady na toho grilla budu dokonce i moc, ale už má málo HPček, to už nebudu. Ten už je použitej, toho nechci. Radši tady skočím na tu E-stovku. Tam se ještě nějaký nemůžu tý E-stovky. Tak. Vyžeru si kill. Já jsem si myslím, že je docela pěkná bitva. Pěkná ukázka. Deprese. Tam to héčko do toho Chieftaina na bok za těch 644. To bylo fakt... To bylo mňamouzní. 5151 damage. 51, 13 base expu. Žádný spotting. Prostě ten tank se hraje úplně sám na ten Haldown. Válečník High Caliber. Teda válečník tam není. Druhá třída High Caliber. A co se týče těch kreditů, byla tady... Jo. Co se týče kreditů, tak za 5000 damage máte 130 000 hrubýho. Po odečtení všech nákladů necelých 78 000 čistýho. Nezapomeňte, že hrajete s desítkou. S tímhle strojem jste regulérně schopný vydělávat. Když nemáte osmičkový prémiák a chcete prostě tank, kupte si klidně Chieftaina na výdělky. Není vůbec nic špatného, když si koupíte tenhle stroj kvůli výdělkům, protože ten stroj je na výdělky jako dělaný. Samozřejmě pokud už jste třeba trošku zkušenější hráč a například právě s těma britskýma tankama, ten stroj se hraje třeba docela podobně jako Conqueror nebo jako Carnarvon, tak budete mít výhodu, ale pokud prostě chcete fakt výkonný stroj a chcete zároveň i desítku, chcete výkonnou desítku, která vám vydělá kredity, tak tenhle stroj je rozhodně dobrá volba. Samozřejmě opravdu doporučuji aspoň nějaký ten trošičku skill, protože musíte dbát na to, že prostě vy nemáte pancíř nikde jinde než ze předu. Musíte hrát ten Haldown, musíte být opatrný, protože ty boky jsou hodně slabí. Jo, můžete být v pohodě rozhéčkovaný do boku. Teďka třeba ta šedá dvojka tam. Dělá nějaký vykrůcaj na boku. Se tady mezi tím budu farmit Moishena. Jo, to dělo na trefování weak spotu, není vůbec žádný problém. Při APčko. Weak spot. Tak tahle ta rána. Za tu se musím pochválit, hoši. Kopule Moishena standardním CR-kem vykřičník za 500. No neber to. To. Já jsem chtěl zkusit mantlet, on jde probít někdy mantlet IS 4 kg, není to 100% ta penetrace. No. Věc, která je důležitá. Tento stroj nemá depresi přes zadek. Je tam motor a to znamená, že když otočíte dělo přímo přes motor, nemáte ani jeden stupeň deprese. Je to prostě úplně rovné, já vám to ukážu. Vy to dělo prostě nesklopíte, ten motor by tam překážel, ale to je u docela hodně britských tanků, třeba u Centurionu nebo u 4202. Já tady asi už budu agro, škoda týhletý rány, jsem trošku promeškal. Nejdřív si zabiju teďka toho Chieftaina, protože se potřebuji zbavit děla ve hře. Budu Chiefa. IS-4 mě cinkla hítem na vrchní plát. Vrchní plát. Ta IS-4, pokud nemá kalibrovky, tak má 340 na hítu a nestačilo mu to na ten vrchní plát. Takže ukázka prostě toho vrchní plátu. Ten vrchní plát dokáže opravdu podržet. Takže už někdo zabije a já se tady ještě budu možná schopen dát ránu do Jachpanstra. Jestli budu schopen mu trefit líčko. Teďka mu dám héčko už. Nedám. Nezbyl ani čas. Tam ještě alien, který svítí, zůstává na místě. Já mu pošlu jeden pozdrav z hůry. Vysvětli mu, že nemá kempit s devítkovým autoloadrem. I když je low tier. A
a teďka už bude po něm. Jinak doteď jste možná slyšeli zvuk ze hry duplicitně, za to se omlouvám. Já iPad vlastně sdílím do počítače přes střihovou kartu a ta má neduch, že má tendenci vlastně brát ten zvuk té hry a pouštět ji znova v tom počítači. Takže ten počítač vlastně snímá tu hru přímo z iPadu a pak ještě zvuk té hry z té střihovky. Takže doteď jste možná slyšeli zvuk té hry duplikovaný, za to se omlouvám. Ale aspoň jste měli cool ozvěnu. Opět první na damage. 1400 spotting. A co se týče kreditu, jinak tady dám jenom Krišotovi like, páč ho znám. Ale taková prostě lepší bitva, 123 tisíc hrubýho, 70 čistýho, nestěžuju si. Prostě to je úplně skvělý tohleto. Tímhle strojem se fakt hraje tak strašně příjemně, až to není hezký. Tak. Loadneme třetí bitvu. Zkusíme opět něco předvést. Tak, Kastýlie, to taky není špatná mapa úplně. Ani nemají příliš mnoho TDček, mají jenom Tortoise, ten nebude kempit. Grill bude kempit možná. No, ty metka, já když pojedu sem na kopec, tak ty metka mě budou moc střílet z toho kopce, ale já to asi risknu. My máme 3 metka, takže ty naše 3 metka by mohly docela dobře zaměstnat. Ty jejich 2 metka na tom kopci, tak abych tady právě u mlýnu si mohl beztrestně střílet. A tady vedle mě vidíme je sedmičku, která je obecně braná jako velmi pohyblivá hevina a já ji prostě ujíždím. Je sedmička má teda větší maximálku, ona má maximálku pade, takže třeba z kopce nebo teďka mě už předjela. Ale ten stroj má prostě lepší motor a je pohyblivější než ta je sedma. Takže opět fajn ukázka pohyblivosti. Jo, oni mají ty heviny tamhle. No tak. Ten chieftain svítí, no. A já ne. Takže já si nabiju adro, s adrem nabijím 6,4 vteřiny. Ale, co pa to tu je? Farmerama. Ovšem mohl by je někdo spotnout, nezlobil bych se. Už sem lítaj blindy, dokonce hečkama, to bylo slyšet. Na tom výbuchu. Ten grill jede. A já jsem to hečko netrefil, to je škoda. Kdybych si teď počkal, tak teoreticky jsem mu mohl dát hečko za 644, protože jsem měl nabitý vykřičník. Bohužel jsem to hečko střelil na blinda a to byla zbytečná chyba. Tato rána neměla moc šancí na úspěch. A ta bitva se zatím odehrává dost zajímavě. Já asi pojedu, když já úplně nechci se vzdávat této pozice, protože tam nalevo jsou jenom, ježiš, tato rána byla špatná. Nalevo mají jo, a teďka už tam pojedu, teďka jim tam už přejel celý tým, takže teďka už tam pojedu, teďka možná ještě zkusím ránu tady do té sedmi, jestli nesejde dolů, sjela dolů, takže zkusím tady ještě ale nějaký fajnový hečka třeba za 500 a tak. No, počkám ještě na to Tortoise, já opravdu nechci nikam pushovat teďka. Já nechci, aby se mi stalo, že pušnu a ten náš tým tam umře a já umřu s nima, takže já radši teďka to zahraju trošku pasivněji. Než tam jolnout a umří. Slabounky boky chieftaina. Jako jsem se mu zapálil do boku. To musím říct, že se mi s chieftainem moc často nestávalo, že by jsem hořel. Tady mě třeba docela potrvala ta přesnost. Moc často se mi nestávalo, že bych s chieftainem hořel, ale je to možný. Je přece jen na boku a takhle bývají palivovky. Já jsem ho trefil vlastně do boku motoru, takže tam jsem mohl trefit palivovku. A možná jsem měl teďka být už trošku dřív agresivnější a měl jsem si dřív zkusit dojet pro nějaký damage, protože i když ten náš tým to teďka hraje dost pasivně. To znamená, že já tam budu moct nalítnout a
zmlátit ještě třeba to I7. Která má dokonce i světílku. Na boku věže I7čku. Budu nějak zkoušet, nic extra. A tady právě díky tomu velkým DPMku s tím adrenalinem Redout 6,4 z Alfu 400. Jsem si mohl ještě tu I7 zabít. 3700 damage. Mohlo to být o teoreticky 644 víc, kdybych proměnil hečko do toho grilla, ale opět fajn bitva. Nic moc efektivita teda, ale aspoň co jsem trefil, tak jsem probil. 5 jsem minul úplně. Tady byla slabší, protože jsem hrál hodně na dálku, takže jenom 100 000 hrubýho, 33 čistýho, ale i tak jsem vydělal. Dáme ještě jednu bitvu. Doly, ty já chytám samý dobrý mapy jako. Doly s tímhle stranem jsou super, protože můžu být prostě na midu. Musím teda říct, že by byla lepší ta druhá strana. Já si overall myslím, že ta druhá strana je mnohem lepší na držení kopce. Tato strana je teda lepší na to se dostat na kopec, protože ten spawn je blíž a můžete se mnou hádat jak chcete, ale ten spawn je prostě, jste na midu rychleji odsud. Ale protože z té druhé strany se spawnujete v podstatě jako u redlineu, ale z té druhé strany je zase lepší držení kopce, protože tam jsou lepší pozice. A já teďka právě mám strach, že mě bude do boku otrvat až je dvojka. Nebudu tady moc úplně bez problému fungovat. Teď mají dvě TRčka, takže na to si musím dávat bacha. Si hlídám tu levou stranu, protože nechci zaplakat nad tím, že mě bude střílet až dvojka do boku. Ale já se teďka asi v této fázi seberu a pojedu dolů. No i když. Oni tam mají dva desítkový heavy-nový autoloadery, ale oba teďka hrozně zaplakali, takže já to možná nechám chvilku bejt. Zkusím tady na Haldown kouknout. Tam proletěl foch. Čili dvojka mě cinkla. Focha bych možná byl schopen probít i hashem. Zkoušíme to, až znova píkne. Teďka můžu krásně dokupovat z osmičky. Beztrestně objíždí nás. Vaše strojka, což je stroj, který se dá hashovat. Jako hash za 433, když má průměrnou alfu 515, je dost málo, všem Dead Stara promluvila. No, tato bitva, zatím jí teda velmi dominujeme. Zkusím to kopulit, to mysnul tuhle ránu, fuj. Waffle mi tamhle poslala pozdrav. Za 600, to potěší. Ajajaj, tady jsem to zahrál špatně, ten foch to zahrál dobře a já jsem podcenil, já jsem totiž, aha, ona ta 121 umřela, já jsem myslel, že tam, on tam nejde full HP na ten kopec, já si nevšiml, že tam dostal se seká, no. Tak tohle byla moje chyba, to jsem zahrál špatně, ale to asi v zásadě nevadí, protože tady naše neúnavná T57 Heavy na to všechno vyřeší. Jinak legendárka na tu T57 Heavinu je tak neskutečně pěkná, že si ji možná někdy koupím. To je fakt hrozně pěkný kamo. Co si budem povídat. Ale tohleta bitva už snad je safe. Ten Motion by měl teďka zabít toho focha. Pokud si ten foch extrémně nerolne a nezabije toho Motiona dřív. Což se snad nestane. Dead Stara dala fochovi za 0 boku, to se mi nelíbí. Motion dal low roll, to je blbý. Nice, Waffle zabíše do dvojku. A Desára si přijede pro focha. Takže naštěstí výhra. A tuhle by to jsem zahrál docela špatně. To si zase nebudeme nic nalhávat, že to byl nějaký strašný proplay, jenom 18 damage. A, ale náš tým to zahrál docela slušně. Desára má první třídu, nevím za co. 1000 base expu, dobře. No a tohle to by byl teda asi Chieftain Mark 6 a všechno z tohoto videa pro dnešek. Já, pokud jste to video dokoukali až sem, tak vám moc krát děkuju, že jste shlédli
3/4 hodinovou recenzi, ale já ten stream mám fakt rád a potřeboval jsem se na tomhle tanku hodně vykecat. Máte opravdu pouze 2 dny ten stroj koupit, takže nečekejte. A pokud máte o tento stroj zájem, máte například legendární kamufláž z vánočního eventu a nemáte tank, tak rozhodně kupte tank, ať můžete použít legendárku. Já vám ještě jednou moc krát děkuji za sledování tohoto videa, pokud se vám líbilo, můžete ohodnotit lajkem, do komentářů dolů mi můžete napsat názor na toto video, případně na tento tank, nebo na nabídku s tímto tankem. Nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. V popisu tohoto videa je odkaz na stránku Blitzhangar, kde beru právě náhled na ten pancíř a všechny charakteristiky, rozhodně se podívejte, beru tam i právě moje historické reference, je to prostě asi nejlepší Blitzwiki, která zatím je, a dozvíte se tam info a jsou tam statistiky na všechny tanky ze hry, i na takový, který teprve přidají. Takže se tam dá sem tam nakouknout a zjistit, co teprve bude. Taky v popisu videa je odkaz na moji facebookovou stránku, kam doporučuji dát like, ať vám neunikne nic, co tam jednou za uherský rok napíšu, ale někdy se tu třeba bude hodit nějaký oznámení soutěže nebo něco. A taky samozřejmě tam je odkaz na můj Twitch kanál, twitch.tv/xerogaveazus, kde streamuju. Aktuálně ne úplně pravidelně, protože na to nemám moc čas a upřímně ani náladu, v té hře už nemám moc co dělat a jsem aktuálně docela přehraný, ale třeba se to jednoho dne opět zlepší a budu streamovat pravidelně denně. Tak rozhodně tam dejte follow, ať vám žádný další stream neunikne. Tak jo, já jsem Xero, nebudu dále vám brát váš drahocenný čas, mějte se moc pěkně a uvidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím, ahoj.